Čahoj, čas dana, nazdar u dalšího pokračování gameplay ze hry Car Mechanic Simulator 2021. Koukám, co tady máme za bordel. Škoda, že se z toho nedá jako nic používat. A ještě budeme mít možná něco tady. V každém případě, my tady máme další příběhové auto. Já si jenom musím připomenout, co s tím. Opravte nebo vyměníte věci na karosery, vyměníte olej, nastříkejte tovární barvou. A je. Tak tady toho je teda. No, to mám radost. Tak co s tím? Hele, posledně jsme si to umyli. Teď je otázkou. Co s tím? Já vůbec nevím ani, jestli to jde nastartovat. Tak co? Chytneš? Jo, to není žádný olej. Dobrý, ok. Ale motor vypadá, že má v cajku. Ale horší doba je s tou lakovnou. Hele, my si dáme přesunout vůz na zvedák. Jako první. Tak, teď se tady podíváme do toho našeho vylepšení. A budeme potřebovat lakovnu. Ty kráso, 15 talířů. Jo. No, a jak teď zjistíme, v jakém je to stavu? Dobrý, karosary nezjistíme. A oni nám tady píšou neobjevený díl. Levý přední blatník, pravé přední světlo, pravý přední blatník, přední nárazník, zadní nárazník. No ale já když se podívám, tak vidím, že jsou rozbitý okna, že? Hele, já to okno zkusím sundat. No. A teď se zkusím podívat, jestli se mi něco v těch neobjevených dílech zobrazilo, nezobrazilo. No, tak to je pěkný. Takže přední nárazník. Co tam psali o tom světle? Já sundám obě dvě světla. Sundám ty blatníky. Přece to musíme nějak vyladit to auto, necháme jen tak. Zadní nárazník. Tak tady vidím jako vybitý světla. Já nevím teda. Tak. Opravíme karosery. Jako první. Za 5 kg. OK. Hele, karosery je dobrá. Sundáme teda výko kufru. Sundáme dveře. Sundáme kapotu. Jsou věci, které se mi fakt nelíbí. Sundáme druhý dveře. Sundáme čelní okno. Druhý okno. Já zase budu bez peněz, já už to vidím. Tak. A teď. Co to je vevnitř? To je jako špinavý. Jo. Jak se tady dá čistit interiér? Počkej. Zkusíme to přesunout zpátky do myčky. Protože já mám za to, že by měl jít vyčistit interiér. Ale to se dělá zase. Tady. Stejně ten interiér je divný. Nevadí. Hodíme to do lakovny. To jsme ještě neviděli, jsme ještě neskoušeli. Lakovna, lakovna. Nic. Jenom lakovna. Tak, nastříkat. Tovární barva. A jak můžu tady řešit jako pevné, metalické, perleťové? Co on mi tady píše? On mi tady píše tovární barvou. Barevné varianty, aktuální barva, tovární barva bílá. Ale už tady nepíšou nic o perleti. Taký divný, ne? Tovární barva. Pevná. Obnovit barvu? Lesk. Hele, nevím, já to tady stříknu prostě do metalický. Tovární. A uvidíme. Tak, kára by měla být nastříkaná. Lakovací kabina je již obsazena.
Aha. Takže tohle přesunem zpátky na hever. Teďka bych potřeboval opravit tu plechařinu nějak. Ale jak? Lakovna úroveň 2. Přidává pokročilou paletu barev a typy barev do vaší lakovny. Aha. Dobře, ale měl bych být schopnej ze skupiny 5 zvýšení šance na okamžitou opravu. A my stejně nemáme dostupný žádný. Teď je otázkou, jestli ta kapota a to, co jsem z toho sundal, jestli to je opravit, že jo? Jestli to vůbec nějak jde? Čekaj, já zkusím tu svářečku ještě. Ne. Sada nástrojů na čištění interiéru. To máme dokonce tady. To by měla být lakovna. Máme. Zavřeme, ať nám se nelítají mouchy. A zkusíme teda nastříkat ty díly, jo. Akorát zjišťuju, že tady toho mám jako trošku víc. A já nevím, co to bylo za auto. Krucina, lemple. Nic, tak zpátky. Musíme zjistit, co to je za auto. Panther MK1. OK. Dobře. Panther MK1. Takže všechny díly, co budou na Panthera MK1. Ty krása, tady mám... Hej, co jí zkusím nastříkat ten brzdič? Hovno. Jo, sorry, že jsem jako sprostej. Tady se dají normálně stříkat brzdiče. Hustý. No jo, ale to nám neřeší, že ten blatník třeba. Orbitální kamera. Jako jestli se obnoví, že jo? No. Tak tohle bude ještě hustý. Protože já tady mám 37 stránek, hele. Zkusíme nastříkat kapotu jako první, jo. No jasně, že jo. A ona je furt jako vorostlá. Já ji sice nastříkám, ale ona bude vorezlá. Co je tady? Tady nic není. To se mi neříkej. Jakože by to nešlo opravit, jo. Já spíš potřebuji jako opravit tu plechařinu nějak. Soustruh. Opravárenský stůl. Opravárenský stůl karoserie, hala. Hala. Takže mě by to šlo, ale musel bych mít level renovátoru 6. Aha. Dobře. OK. Takže já zkusím jako namontovat zpátky ty díly. Protože prachy úplně nemáme. Ty krásu. Přední, zadní nárazník. Musím koupit. To znamená obchod s karosářskými díly. A potřebujeme teda přední nárazník, zadní nárazník, hele, ten máme. Přední nárazník, máme. A teď mám za to, že pravý blatník. A víte co? A koupím mi levej. No a teď bych to měl nastříkat. Hele, já jsem ty dveře koupil a je tady nemám. Na kapotu. Aha. Tak máme blatník. Taky tam psali něco o světle. Ty, já jsem hrozný na tu paměť. Ne, světlo ne. Světla byly v cajku. Takže ty můžu vrátit zpátky. Ty jsou jako 5%.
Já vracím zpátky 5% světlo? Jako fakt jo. Tak jo no, tak dáme zpátky okna. Když mi to tady takhle lakuje. Dáme tam dveře. A je to vypadá hrozně letouto. To vypadá fakt na pěst. Dáme tam zpátky druhý dveře. Druhý zrcátko. A tady třeba 100% okno. Jak je to možný? Kapota, nárazníky. Nic, tak to bude muset stříknout. Když to bude stát prachy, ale... Jajaj, já si tam blbě našel. Nic, tak to zkusím, ano. Takže potřebuju... najít nový blatníky. Novou kapotu. Naposledy použitá. Nalakovat. Tak, jeden blatník bychom měli. Pravej. Teďka potřebujeme stříkat levej. Ty krása, tak tohle jsem zdravý, jak dáme jako. Dáme tady barvu. OK. Tak, potřebuji nastříkat ještě. Hele, stříkáme, co budeme vědět a co nebudeme vědět, tak se ho prostě pak vrátím. Tak. Tohle nastříkáme taky. A že tam byl ještě ten blatník. Myslím, že levej. Levej. To je přesně on. Naposledy použitá. Nalakovat. Dobrý. Jdem to průbnu. Co máme a co nemáme. To auto bude hrozný průser. Tak. Máme tam čelní okno. No, a to je zase rozbitý, že jo. Pravej blatník. Levej blatník. Přední nárazník. Poznávačka. Zadní nárazník. Měl být taky stříkaný. O světlech nic nepsali. A výko kufru o tom taky jako nic nevím. Takže taky trošku jako tuzink. Malinko. No a ještě ta kapota. A to nevím, jestli tam je psaná. Pravé přední světlo. Jo, tak pravý přední světlo tam bylo. Přední nárazník, ten je vyměněný. Už já se v tom ztrácím. Přední nárazník, zadní nárazník B. Aha, tak já jsem něco zmrzkal. Dobrý, takže Bčkový nárazníky. Bčkový nárazníky a jedno světlo. Jo. Takže pravý světlo a Bčkový nárazník, jo. Jak to jako mám poznat? Panther MK1. A tady fakt nárazníky nejsou. Takže já budu muset tady do toho. Jo, a oni chtěli tenhle ten nárazník. Tenhle nárazník. A teď je otázka, jestli to světlo bylo taky Bčkový. Ha. Jo, a světlo bylo taky Bčkový. Pravý přední. Tak. Mám to tam. OK. Dobrý. Přeběhneme zpátky do lakovny. Hele, a co se stane? Když já to auto nastrojím. Tak došlo. Proč já to tady dělám takhle složitě?
Když by to šlo asi daleko jednodušejc. A světlo tam je. Bčkový nárazník. Druhý Bčkový nárazník. Mělo by nám to zmizet z úkolu. A ještě tady je kapota. A kapota teda bude taky stará, tak to dám novou. Teď to zkusím přesunout do té lakovny to auto. Počkej, ještě poznávačky. Tak. Tadle tam je. Hej, proč nemůžu to auto teďka přesouvat? Už jsem salak. Hodíme ho do lakovny a zkusíme ho teda přelakovat jako celý, jo. To má tovární barva, metalická na lakovat. Tak, nalakovaný je. To znamená, že já vůbec nemusím řešit, co je nový, co je starý. A prostě to můžu normálně rovnou přeláknout. Takže tohle máme, tohle máme. Teď tady máme spoustu neobjevených dílů. Olej. A třeba jako voda do ostřikovačů, jo. Tak to uděláme jaký hned. Můžeme udělat i tady vlakovně. Tak. A teď přijde ta druhá sranda. Přesuneme to na hever. Ty kráso, co s tím, tyjo? No to nevypadá, že by tomu jako úplně něco bylo. Tak a zkusíme začít prostě jenom prověřovat. Co nám to najde a co nám to nenajde. Protože já mám strach, abych nemusel rozebírat motor. Tady nevypadá, že by bylo něco špatně. Ale je tam hrozně moc dílů, že jo? Takže všechno prověříme. Zatím se to zdá být všechno v pohodě. Dílů je tam teda jako mrtě, jo? Tak. Potom zkusíme diagnostiku. Ale cívky, ten motor vypadá zatím pořád dobře. Furt vypadá v pohodě. Že by tam byly věci spíš jako na... Aha, hele, já už to vidím. Já už to vidím. To vypadá, že to fakt je na nápravě. Motor vypadá OK. No, tady taky nic není. Zkusíme multimetr ještě. Tady se taky nezdá, že by bylo něco špatně. Relátka v cajku. Startování problém nebude. To je OK. Musíme ještě palivový čerpadlo, kdyby jako náhodou. A filtr. Střikovací lešta, taky jako v pohodě. Tak tady taky není problém. Takže motor máme celý zkouknutý. Vyměníte chladící kapalinu. Tak to už asi můžem, teďka. Protože víme, že už nebudeme sundávat vodní pumpu a rozdělávat chladič. Tak to je v klidu. Takže doplníme. Já jenom teď přemýšlím ty kráso, kdyby jako všude mohla být nějaká chyba. Jo. A fakt mě vůbec nic nenapadá. Tak nalijeme mu to doplná. Zvednem to teda nahoru. Zavřem kapotu. Zvednem to. Tohle přesuneme. Ještě nemůžu. Tak na jedničku. Vypustíme starý olej. To tam bylo docela dost. Ne. Vrátit.
vyměníme mu filtr, že jo? My jsme byli prasata, kdybychom mu ho nevyměnili. Tak. A jdeme na to. A tady už vidím jedno velký špatný. Tady je i kolo jako KO. Tak, tady jsou brzdy po smrti. Podle jaký dolů. Hele, já budu muset, ať se mi to líbí nebo ne, tak budu muset použít tohle. Abych viděl, co tady všechno je. Ty, a to je celý rozjebaný. Počkej, zkusím ještě vejfuk. Jsou další tři zkušenostní body na každé straně. Když jsme u toho, tak vezmeme celou komplet nápravu. Jako zavěšení. Nechci nic říkat, ale tohle jenom má na testovací dráhu ještě. Přemýšlím, že vrátím zpátky to kolo a že to ještě proženu diagnostickou dráhou. Abych se tady nemusel s tím jako drbat. Tak, potřebuju, no, tak, výborně. Podíváme se, hele, disk 18A, výborně, olejový filtr, ten už jsme udělali. A pak tady máme ještě tři neobjevený díly. Tak. A jde se rozdělávat. Tohle je celý na rozebrání. A to jsme udělali jenom jednu stranu teďka. Tak. Pozdrav, jak budu řešit ten disk. To bude hrozná sranda. Tak. Tohle jaký ven, všechno. To je opravdu celý na kaši tady. Takže všechno, co půjde, tak vyndáme. To je fakt jako KO tady. To spodní rameno, vrchní rameno. Všechno po smrti. Tak, teďka tady. Tohle rameno. OK. Spodní rameno. Jo, teďka tady dole ten silent blok. Tady ani nevím, v jakým je stavu. To ani neprověřím. Ale tady to vypadá, že je všechno v pohodě. Nevidím nikde nic rozdrbaného. Když mrkneme ještě na ten předek, mě říkají ty tři díly, že bychom nepoznali, jo. Ale já tam vidím něco orezlýho. Ne. Tak to úplně nebylo ono. A tady taky nic nevidím. Výborně. Takže budeme hledat zajíce v pytli. Super. Tak, těhlice zadní nápravy. A hele, já to udělám úplně jinak. Já si ty věci označím, o kterých víme. Protože tohle jako, aha. Tak už jsem to objevil všechno. Super. Bude sranda to poskládat. Tak. Pojď do mě. Takže. Potřebujeme, co potřebujeme? Tady těhlici. Ne, já chci skládat, ne. Těhlice zadní nápravy A. Podíváme se do našeho nákupního košíku. Nebo košíku, do našich poznámek. Tak, přepneme se do klasických dílů. A budeme potřebovat třeba tohle. Tak, tablet. Náprava. Flákne mi tam. Tak, rameno. A to je taky, to je taky na výměnu, koukám. Krása, tady toho je, ale.
No, to je všechno po smrti. Co ten tlumeč? Tlumeč je v klidu. No, tam můžeme dát. Tak, tady kost máme taky. A spojovací tyč. Asi úplně v dílech napsaná nebyla. Tak. Malý silen blok. Ale kolik můžeme použít minimální stav? 71. Takže 75 je v klidu. Spodní rameno mám za to, že tam nebylo napsaný. Ne. Takže to je v pohodě. Kryt pružiny. Pružina. Tak ta je jako KO. Tak, potom tady máme taky něco. Tady máme taky něco. Takže abych tady nelítal tam a zpátky, ale pružiny si koupíme dvě zásoby. Zadní rameno si koupíme jenom jednou, to se moc často nemění. A malý silen blok si koupíme taky jeden a ono to nějak dopadne. Tak. Hodíme tam tu pružinu. Hodíme tam to horní uložení. Tak, co tu máme dál? Čeká, mi to nechce dovolit, jo. Teďka máme tady spodní rameno. Tohle rameno už jsme koupili. Tak, dáme tam silen blok. Dáme 100%. Jasně. Krycí plech ten koupíme taky. Takže potřebujeme. Zadní pružinu máme, zadní rameno zavěšení máme. Zadní rameno zavěšení B. A krycí plech. Dobrý. Teďka tam flákneme to spodní rameno. S novýma silen blokama. Náboj zadního ložiska. To je jaký KO? To jsem o něm nevěděl. Že ten taky dáme. Tak, brzdový kotouč. Ten máme taky. Brzdový jestičky. Brzdový třmen. Válečkek. Taky v pohodě. Proč nemám furt koupený to horní rameno? Já tady toho je, ale jako. Ložisko náboje kola. 71. Nic, tak jdeme kupovat, no. Horní rameno. Puc. Silen blok. Jeden velký, jeden malý. Zajímavý. Hrací hřídel. Jsem měl taky koupenou, takže to je v pohodě. No, a teď přijde sranda, jo. Závodní pneumatika. Disk 18A 18 ET0. Ty kráso. Jak já to mám jako udělat? Závodní pneumatika. No, tak tohle bude show, jako. Takže. Do obchodu s diskama. A cože mi to potřebujeme? 18A. Já nevím, jestli 18 nebo 18A. Disk 18A. Disk 18A 18 ET0. Tak, a potom potřebujeme závodní pneumatiku. A tu jsme si do košíku dali. Koupit. Jo, a já to tam musím znova volit všechno. No, tak to abych si pamatoval. 235 35 R18. 235. R18. Koupit. OK.
Teďka to nazvem. ET18. Doufám, že má být černý ten disk. Páto, že jo? Dobrý, ten je černý. Tak už jsem selek. Tak, nazvem to. Jako sorry, ale to auto je zprasený jak hovado. Co mi na tom všechno zbývá ještě? Tohle máme. To můžeme odznačit. Tohle máme taky. Závodní pneumatika, zadní spojovací tyč, stabilizátor. Jo. To se na to zvědavé ještě. Takže tohle sebereme, dáme to tady vyvážit. Teď mě to bude otravovat. Tak. Dobrý. Pneumatiku si beru. Tady psalo ty spojovací tyči. Ať ta na tom úplně tak špatně nebyla. Tak úplně nechápu. No nic, dobrý, tak dáme 100%. Hodíme tam pneumatiku. Tak a tím bychom měli být hotoví. Jo. A ještě tam dáme teda volej. Tak. Uzávěr. Nalejem volej. Co se vejde? Máme. A teď by to mělo být všechno. Yes? Není vozidlo. Kompletní. Chybí okno. Jo. Yeah. Tak jo. Tam dáme tohle. Tohle zavřem. Zkusíme to odevzdat. Tak chybí ještě druhý okno. Já jsem si říkal, tam, že to bylo trošku jako jinak. A? Dobrý. Dokončit. Pecka. Jako něco jsem vydělal, no. Jak to vypadá venku? Je, tady mám furt to GMCčko. Ty krása, máme tady Bolta Cargo. Tak to si dáme v dalším díle. Tak jo? Tak zdar u dalšího dílu. Já se pám, co to je tady, no. Tady to vypadá, že by to trošku vykratce. Ne, já to radši zavřu.